No já jsem to... Jako to nejde, že jako... To byl Rusy. To si vzpomněla, že teďka já mám jako tady tam jde na ten. Jak to a teď třeba děti tu vzdej dál, tobě to nebaví, jo, jestli se mají na takové věci. Já by je tu vzdala, ale tak tobě nebaví, jo. Tak už mi to už jo, ale už se mají. Na to hatilské. Ani jedna. Přitom čekají do toho. Tak bohužel.